Já musím říct, že mě to nastavení fakt vyhovuje. Jako přijde přirozený, že nějakou práci mám, ale já to nepotřebuji pro svoje uspokojení. Já bych si moc přála, aby byl jakoby Lukáš v práci spokojený, protože chlapi to potřebujou. Ale já jsem teďka vlastně doma už jako třetí měsíc a musím říct, že než by to jako jinak nešlo, ale já jsem to nechtěla. No. Takže je to nastavení vlastně fakt jako vyhovuje. Možná to vyhovuje i Kubovi Gottwaldovi.